Čusa se šuferý kanálkou šuferýku z dalšího Zoo Tycoonu v Minecraftu. Dneska, lidi, jak jsem vám sliboval, tak konečně si dneska uděláme tu nějakou tu zimní oblast, kde bychom měli nějaký ty polární medvědy, nebo i tučňáky, pokud tady bude tady ta možnost. A samozřejmě, pokud tam bude i něco jiný, ale třeba, já nevím, nějaký jiný zvířata, třeba do toho zimního biomu, tak to tam samozřejmě taky dáme, da. Ty se to nějak zamotal, boha. No, tak či tak prostě jednoduše, dáme tady takhle krásně novou oblast, kde bude mít úplně kompletně jenom vodní a zimní živočichy. Jsem to fakt strašně zvědavý, jak se nám to tady krásně se rozšíří. A samozřejmě ještě doděláme nějaký menší sebeúpravy, chápem se. A uvidíme, jestli dneska stihneme kompletně všechno už tady dodělat tak, jak bych to chtěl mít jako ve finále. Pokud jo, tak bych to viděl asi i na to, že dnešní díl bude asi i poslední ze Zoo Tycoonu. Těžko ale říct, uvidíme, jak to dopadne, necháme se překvapit, takže pokud se vám bude videjko líbit, hoďte určitě like a jdem se do toho pořádně vrhnout. Začneme samozřejmě tím, že bychom teda měli tady teda dělat nějaký ty polární medvědy, jak jsem teda celou dobu furt neustále sliboval. A já už jsem se tady takhle předpřipravil to, že můžu teda mu tady trošku tady placeovat teda ty enclosures, ty výběhy. Takže si tady teda dáme samozřejmě typ snow, aby jsme tady teda mohli být něco ledového. A začal bych tím, že bych vám tady asi jako dal něco velkého pořádně, jo. Samozřejmě, když budeme chtít právě mít toho medvěda, tak aby měl prostě nějaký pořádný prostor. A mohli bychom to udělat tak, že bych to možná placenul asi někde tady. Koukám, že ale on nemá výběh, jako že by mohl vylézt. Ty krásu, to je zajímavý. Čušte na to. On fakt nemá, jakoby, že bychom mu tam mohli vlézt my, tak to tam není, tak to je zajímavý, jo. OK, dáme to teda sem, z toho důvodu, že bych chtěl udělat nějaký menší náměstíčku, tam bychom mohli dát třeba nějakou, já nevím, palmu, nebo něco, prostě něco, nějaký detailičky, fontánku pěknou, a vlastně mohli bychom to dát takhle krásně kolem toho. Takže pojďme se pokouknout, co tady teda můžeme všechno spavnout. Tučňáky, konečně. Co tady potom je dál? Lední medvěd a jaj, ještě tuleň. Na to jsem úplně totálně zapomněl, že by se tady taky mohl nacházet. No tak nice. OK, tak začneme tím, že bychom tady teda dali toho ledního medvěda. Takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Doufám, že jich tady není nějak extra hodně, ale tak jako why not. Myslím si, že lední medvěd bude asi chtít jíst samozřejmě rybičku, že jo. Hele, krokot, no jasně, takže jo, takže chce rybičku. Takže co mu tam teda dáme? Treska se to jmenuje, myslím, že jo, předpokládám. Takže syrová treska, kámo, méďo, budeš jíst? Nebude jíst, takže no, jak se to jmenuje, ty kráso, no, teďko fakt nevím. Však to je ono, ta syrová treska, tak v čem je problém, boha? Teďko teda třeba trošičku jako teda nechápu, že oni to teda nechtějí jíst, teda, tak jako to fakt nechápu, no. No a méďo, vem si to. No tak já jim dám prostě klasický maso, tak dáme jim. Schválně zkusíme tady jenom mám dát má klasický maso, jestli to bude chtít. Co, méďo, nechceš maso? Nechci maso. Hej, tak já nevím, nebo třeba nejsou vůbec hladoví, nebo já nevím, jako v čem je problém. No, vem si to, nechce to. No tak nic, no tak teda bohužel nebudem teda mít asi nejspíš malý a co se dá udělat, jako asi nic, no. Dobré, tak v tom případě to vidím teda jednoduše, já tady teda udělám asi nejspíš nějakou teda cestičku, protože samozřejmě chceme to tady teda nějak jako obestavět, že jo, počkej, jak jako že can place here, zase tady mám nějakou blbost. Obestavíme to, uděláme takhle hezky cestu a čím větší to samozřejmě bude, tak tím lepší přece jenom, protože jak to známe, jako čím víc věcí jsem tady teďko jako zabednil, prostě vůbec tamhle, tak tím najednou víc přišlo zákazníků, že jo, takže jsem jako fakt rád, zvědavý, kolik jako dneska dáme těch zákazníků, protože co si budem, minule jsme teda dali dva rekordy, nebo dva pointy, co jsem jako chtěl dát, takže uvidíme, jak to dneska jako dopadne. Takže, tamhle to teda taky vyčistíme a ještě tady to vyčistí, super. Takže tohoto bychom teda měli. Já bych to teda viděl na to, že tady teda ještě dáme teda jedno a pak to takhle samozřejmě zase zatočíme a zajedem teda takhle hezky až na druhou stranu. Kolik tu mám těch bodů takhle hezky tady takhle na tu stranu, odsuď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. OK, takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže takhle to teda zase tady otočíme a uděláme si takový prostě prostředek, ve kterém bych měl prostě nějaký parčík nebo něco. Jo, tady to teda takhle doplním, aby to tak hezky jako bylo rovný. A nevím, co bychom tady teda mohli placenout. Takže pojďme se na tom mrknout. Dekorace nebo vegetace? Možná ta vegetace, ne? Počkej, co se stane, když tady dám vegetace? Ukaž. Jenom kytičky. Aha, no tak kytičky nechcem. To ne. To nechci, kámo. Dáme sem teda nějaký dekorace, fontánky, stromečky, playground. Počkej, tady můžu mít nomá dětský hřiště? Hustý, počkej, vlastně měli jsme tady hřiště nebo ne? Ne, nedával jsem ho tady nikde, já jsem se teďko říkal, že jsem náhodou na to nezapomněl. Ne, no má žádný hřiště jsme tady ještě teda neměli. OK, tak dáme teda dětský. Bože můj, demencem. Dětský hřiště dáme někam třeba tady, ale akorát bych to teda asi otočil, aby to bylo takhle směrem sem, si myslím, takový jako ideální. Tady si samozřejmě vezmeme tu cestu, aby kdyby náhodou někdo chtěl jít dál, takhle dobrý. Tak a takhle máme hezký hřiště, mám tady píseček, máme tady takovouhle hezký nějakou
prolejzačku, nějaký houpačky a myslím, že parádička, takový jako na vyblbnutí dětí ideální. Pak bych to teda viděl asi na nějaký teda ty dekorace, samozřejmě jako předtím. Fontánu bychom možná mohli dát, uvidíme, a dáme samozřejmě tu největší, co můžeme dát. Ty krásu, tak to je docela velká, ale tu bych teda dal asi, tyjo, tak já teď nevím, kam jí dáme, protože ona teda je taková hrozně velká, až jsem jako nepočítal, že bude takhle velká. OK, tak teda spíš nejdřív bez fontány, zatím žádnou fontánu dávat nebudem. Dáme sem teda spíš nějaký stromy a dáme oukový a dáme teda tak třeba takhle, jo, prostě a tady máme takovouhle hezkou, jak to říct, prostě alej, když to tak blbě řeknu. A teďko bychom teda mohli možná tu fontánu velkou sem teda si narvali, že jo, teď se sem bude krásně hodit. Jo, teď podle mě ideál, tak máme takovýhle krásně to tady vyřešeno. No a sem samozřejmě, oh, další objektiv, 250 visitors, nice, paráda. A you can still get more visitors though, ok. Počkej, tohle to byl finálový objektiv, počkej, pojďme se na to mrknout, jak to teda vypadá, že jako jestli teda už žádný objektiv, jako čím, že víc objektiv, počkej, all completed, aha, takže 250 byl teda finálový goal, který jsme teda prej měli dát, on tak v tom případě si myslím, že dnešní díl fakt asi bude nejspíš poslední. No, tak či takhle, tohle jsme teda dodělali a já bych to viděl teda na to, že bychom tady teda ještě placeli tady ty nějaký ty stavby, aby jsme tady teda samozřejmě měli třeba nějaký to jídlo, přeci jenom tam je to daleko, no hrozně, že jo. A vidím to na to, že bychom tady dali tady nějakou tu terasu. Co je tohleto? Souvenir shop, ok. Počkej, sanitary, to tady taky teda můžeme potom dát, no to uděláme potom. Takže potřebuju teda jídlo, restaurant a dáme tady třeba ten, třeba nějaký ty velký, že jo, bychom tady mohli dát. Ukáž, jak to vypadá, bufet, ok. Nebo tady můžeme dát toho vikinga, toho jsme mysleli, že nikam nedávali, co? Ty kráso, tak viking vypadá velmi dobře, ten se sem celkem i hodí. Přece jenom, když tady máme, že jo, zimní oblasti, takže to se celkem hodí. Takže vikinga dáme tady, děkuju. A toto si prosím tě seber a udělej to takhle kolem do kolečka, jo, prostě cestu. A když tak, kdyby náhodou ty lidi, tak můžou tam prostě jít ze všech stran. Teď bychom tady teda ještě mohli placenout třeba něco ledového, když jsme třeba prostě jako takhle, jako u zimy, že jo, tak bychom tady mohli dát takhle hezky teda zmrzlinu třeba například a nějakou tu dekoraci, hele, čekaj, ty stromy asi takhle vezmu, dáme tady trees a dáme si jaký, třeba tyhle, ty si tady takhle má placem, raz, dva a je to tam. A samozřejmě lidi, aby mohli teda obcházet, tak můžu takhle kolem do kolečka. Super. Nevím, co tady ještě placeme tady, ale teďko bychom teda mohli samozřejmě zase pokračovat dál v těch zvířatech, takže bych to viděl na to, že tady dáme samozřejmě další velký místo, co bychom mohli dát třeba sem a bum, super. A sem bychom teda mohli dát teda ty tuleně, jo, když jsme teda jako nad tím teda přemýšleli už předtím, takže tuleň, tady máme tuleně jeden, druhý, třetí, čtvrtý, super. Vezmeme si samozřejmě rybu, takže tu máme tady syrovou tresku a tyhle ty papat chtěj, tak super, takže budou mrňata. Ježišmarja, jak má jinou barvu, to je top, ty kraso, ty vypadají dobře, ty vypadají dobře. A jak jsou v tom sněhu, tak ty jsou moc vidět, takže je to docela vtipný, jo. Takže tuleně máme taky, takže parádička a teď bych to viděl ještě na ty tučňáky, abychom dodělali kompletně teda ty zvířata, nebo aby, jako celkově, takhle to mám na mysli, jako abychom to dodělali. A možná ty tučňáky, já to vidím možná na to, že tučňáky dáme asi do prostředka, kašlu na to. Tučňáky dáme takhle hezky sem, i když, počkej, tohoto destroy a já to ještě otočím, dej to takhle sem, díky, tak skvělý. Vezmi si teda ty tučňáky, teď tady musíme kompletně teda naspamovat, protože tučňáci jsou důležitý, když jich tady hodně, že jo. To prostě chceš mít hodně tučňáků vždycky, v každý zoo vidíš prostě tři tučňáků, jo. Čiž, oni dokonce i plavou jak tučňáci, to je topovka. Ok, takže těm dáme teda samozřejmě taky rybičku, teda rybičku, jako jo vlastně rybičku, já jsem teď chtěl říct asi něco jiného, dobře, že syrová treska, hoši, pojď, já chci vidět malýho tučňáčka, dej mi malýho tučňáčka, malý tučňáček, nějaký malý tučňáček, oni jsou fakt tady úplně zase jiná barva, ty krása, to je hustý, ježišmarja, to je topovka, vidíš, jak jsou úplně mají, fakt vypadají jak malý tučňáci, ježiš, to je super, sakra, ten tajkun se mi fakt tak líbí, až bude mi to líto, že už to končíme, tyjo, o, nevadí, ok, takže tohoto máme teda taky vyřešený. A já bych teda dodělal teda cestičku takhle kolem nich. A vlastně tady máme ještě takový jeden krásný pas, který by se taky dal teda jako nějak zaplnit. Takže bych to viděl na to, že bychom tady dali teda taky nějakou restauraci. Jenom teda nevím co. Vidím to na to, že bychom tady dali asi milkshakey, jo, nebo buffet, tak tady děláme buffet, to je v podstatě fakt jako asi jedno. Znamená ten buffet se nám tady takhle krásně hodí, že bych ho tam takhle hezky placenul. A nebo ho dáme jinam. Já ho dám sem a tady. Počkej, já bych to možná mohl otočit, že jo, dement, že jo. Takhle tady placenu a vlastně sem bychom teda mohli dát ještě nějakou malou fontánku nebo nějaký prostě dekoračky. Takže dáme možná asi fontánu malou a víš, že taková mrňavá teda zase, no, tak to je taky na prd. Nevadí, no co se dá hodně jako dělat. Tak tady dáme tady ty záchodky, počkej, to bych možná mohl, počkej. To by teď tak napadlo. Záchodky, my
My scénarius, tady máme info point, ten bych tady možná mohl dát, hele. Ten jsme ještě myslím, že nikam nedávali, že obří jak dodal, takže ten sem nedám. Takže dáme teda záchodky. Úplně přesně se sem krásně hoděj, děkuju. A ještě můžu tady dát souvenir shop? Co takhle souvenir shop? Ne, tak ten se sem nevejde, to je celkem škoda. Takže jediné prostě strom, prostě nazdar, dej sem ty stromy, stromiska, čauko. Máš to hotový, máš tady prostě hotovou celou oblast. Nazdar. Nice. OK, ale ještě jednu věc jsem chtěl udělat. Já vím, že jsem si tady něco koukal, že jsem jako bych chtěl vyřešit to, že vlastně tady máme bambus, ale vlastně já tady ještě můžu dát nějakou tématiku, jakože wetlands. Přesně tak. Že já právě si nejsem jistý, co se vlastně do toho wetlands právě dává. Takže pojďme se na to ještě mrknout. To já to teda placenu. A teď mi hlavně řekni, co tam teda ještě jako teda můžu dát. Ukaž to. Vejce se slepicí, wildebeest, spawn otter. To si děláš srandu, kámo. Plameňáky, no tak to chci. Kámo, plameňáky, ty tady teda samozřejmě taky naspamuju, protože plameňáci ty jsou prostě úplně úžasný. Ježiši Kriste, no tak to je super. Co potřebuješ na plameňáky? Nautilus shell, to žerou tohle, cože? Počkej, tak to ale jak mám sakra najít tohle, to teda jako fakt teď nevím. Já jsem si říkal, jak to sakra chceš přeložit, a pak jsem si vzpomněl, že ulita, kámo, no, ulita. Čuš na to, takže prostě takhle krásně tady necháme hezky udělat zase mrňata a uvidíme, jak to dopadne, kámo. Já si, ukaž mrňáse, Ježíš Maria, to je topovka, tak já tady chci mít co nejvíc malej, hele, jo, pojď, prostě nejvíc to tady takhle prostě hezky nažer, a tady máme co nejvíc těch malinkatech. Už má ty plameňáci, kolik jich tu mám, to je šílený. Kriste, to se mi tak líbí, to je mega hustý. To je top. OK, takže vlastně udělali jsme kompletně úplně všechno. Vlastně jsem spavnul kompletně všechny zvířata, co tak jako asi vím. Vypadá to na to, teda krom těch slepic, že jo. A jako uvidíme, no, jako nevím, myslím si, že už tady asi jako víc nic moc dělat nemůžu. A asi tohle je fakt jako poslední díl. Takže uvidíme se lidi někdy příště u nějakého dalšího pokračování, zase z nějaký další jiný nový mapy, z nějaký třeba podobný, a doufám, že něco podobného zase někdy vyjde. A asi tak, uvidíme se příště, zatím. Čus.